Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Vítek. Naladili jste si opět v těchto letních měsících, nebo v tomto letním měsíci Svobodný vysílač CS. Zdravím vás opět od mikrofonu. Posloucháte nás, doufejme, i častěji, než jenom po 19. hodině. Ale po 19. hodině víte, že je tu pravidelný čas právě proto, abychom začali naše pořady, abych pozval já hosty, kteří mají podle mě co říci. A chtěl bych dnes přivítat člověka, kterého určitě znáte. Člověka, který pracuje v Centru pro studium politického islámu. A člověk, který ač navzdory jeho příjmení, tak začínáme s ním právě přesně a právě včas. Tím člověkem je Jan Zmeškal. Honzo, vítejte. Dobrý den. Na programu Svobodného vysílače vidíte, že se budeme zabývat Mohamedovým životem. A možná se někdo zeptá na to, Marko, proč se zabývat právě Mohamedovým životem v dnešní době? Odpovědí je sice spousty, protože rozhodně nás zájem o Mohamedův život nestaví do role vášnivých milovníků a obdivovatelů islámu, ale je tomu právě naopak. Jak nejlépe pochopit svého nepřítele? Nejlépe tak, že poznáme jeho zbraně, ať už ekonomické, politické, tak i ideové. A právě z ideologie pramení všechny podstatné průvodní jevy islámu. Abychom pochopili jeho expanzi, rozpínavost a mohli se proti nim účinně bránit, musíme se vydat až k samotným kořenům islámské doktríny, a to je právě Mohamedův život. Na Mohamedově životě si totiž islám ospravedlňuje veškerá dogmata, cíle, chování, mentalitu, záměry, bez ohledu na to, zda jsou dobrá či nikoli. Najdeme tu třeba i takové mechanismy, jak se bránit proti nevěřícím. Institut s názvem Al-Taqiyya, který ukládá muslimovi lhát, pokud se tím má obelstít káfir, tedy nevěřící, i když ve finále tato informace slouží jenom pro ukolébání, ostražitosti a otupení pozornosti protivníků, než islám zasadí další nový a silnější úder. Díky Mohamedovu životu můžeme také rozpoznat chování a mentalitu islámské menšiny podle procentuálního zastoupení ve společnosti. Umírněný, tolerantní, přátelský, nepraktikující muslim se vetře do přízně nevěřících, slouží jim oddaně a obětavě. Získá si jejich důvěru. No, protože nevěřící nemají potuchy o tom, že existuje Al-Taqiyya ani poslání šířit islám do neislámských zemí. Ve druhém kroku pak si dotyčný muslim vyslouží právo přestěhovat se a usídlit se na západě, kde začne pracovat, podnikat a vůbec se chová velmi integrovaně. Jenže v rámci zákona o slučování rodin si smí přivést do rodinu a členové této rodiny si už ale nepotřebují povolení k pobytu zasloužit. K získání povolení stačí využít slabosti demokracie a falešného humanismu, za povyku mnoha aktivistů a neziskovek. Rostoucí muslimská komunita se propojí s už existujícími spolky a začne nárokovat uznání jako nějaký kulturní anebo náboženský spolek. Začne vyžadovat státní příspěvky na provoz a povolení k výstavbě na provozu islámského kulturního centra, pokud ne rovnou mešity. A tady se objevují peníze záhadných zahraničních sponzorů, anonymních islandských fondů a podobné zdroje financování. Muslimové už najednou začnou mít volební právo, organizují se k volbám, začnou být volení a začínají pod slibem podpory vydírat hlavní strany. A následně začne probíhat nárokování ústupků muslimů. Například šátky ve školách, přestávky ve školách na modlení, zákaz vepřového ve školních jídelnách, plavky burkiny, stlumení kostelních zvonů, rostoucí počet muslimů v muslimském oděvu na ulicích, aby si majoritní společnost začala zvykat. A následný vývoj si už domyslíme sami. Nepokoje na ulicích, právo šaria, podpora muslimských politiků v samosprávách nebo parlamentu. A toto všechno můžeme zahrnout pod pojem politický islám. A proto nejenom proto je dobré obeznámit se velmi pečlivě s Mohamedovým životem, abychom dokázali včas rozpoznat expanzi a rozpínavost islámu na úkor našeho civilizačního okruhu a prostoru. A proto mé pozvání na Svobodný vysílač tedy ještě jednou pozval odborník, expert na slovo vzatý, který se přímo politickým islámem zabývá a který dělá tu hlavní osvětu o islámu, o Mohamedovi, na úkor svého osobního volna. Jak už to tak chodí i s námi moderátory Svobodného vysílače. Hod, nadšení a entuziasmus musíme partnerům naší hobby a volnému času tak trochu obětovat. Honzo, já vás ještě jednou vítám u nás. Tak já vám děkuji za pozvání. Vy jste mi tady udělal takový celkem velký úvod a v podstatě zhrnul spoustu toho, co se dá o Mohamedově životě říct, nebo o těch jeho praktických důsledcích, takže si myslím, že můžeme jít klidně i trochu víc do hloubky.
Já bych navázal možná na tu vaši úvahu, proč bychom se měli v dnešním světě v 21. století vůbec zabývat životem proroka Mohameda, který žil v 7. století. To je podle mě otázka, která vrtá v hlavě mnoha lidí. Mnoho lidí si myslí, že 1400 let staré události už se nás dnes nijak netýkají, ale doufám, že na konci tohoto rozhovoru vaši posluchači poznají, že to tak úplně není. Takže kdybych měl přímo odpovědět na tu otázku, proč se zabývat Mohamedovým životem, tak ten důvod je dvojí. Na začátek řeknu, že bohužel mnoho lidí má velice zkreslenou představu o tom, kým Mohamed byl a jaký život vedl. Protože když se v naší společnosti řekne náboženský prorok, tak taková, řekněme, výchozí představa mnoha lidí je, že to je někdo, kdo chodil po světě možná se skupinkou svých žáků, třeba město od města a hlásal v poklidu a míru nějaké náboženské učení. Což u Mohameda svým způsobem je pravda, ale je to pravda jenom z části a je to pravda jenom z té menší a méně významné části. Mnoho lidí dnes neví, že Mohamed má za sebou, nebo měl za sebou velkou politickou a válečnickou kariéru. Takže první důvod je ten, abychom si vůbec mohli udělat správnou představu o tom, kým Mohamed byl. No a ten druhý důvod je, že o islámu panuje mnoho zmatených a protichůdných názorů. Například se můžeme doslechnout z mnoha různých zdrojů, že islám je náboženství míru. To říkají významné kulturní osobnosti, říkal to například s oblibou i bývalý americký prezident Barack Obama, říkají to různí imámové při svých veřejných kázáních, když jsou třeba někde v televizi. Takže to je ta jedna stránka. Islám je náboženství míru, náboženství prosazující toleranci. Druhá stránka jsou jevy jako to, co můžeme vidět v současné Evropě, kdy například kritici Mohameda jsou v lepším případě umlčováni a zastrašováni, v tom horším případě je na ně přímo útočeno a v tom úplně nejhorším případě se ty útoky vydaří a takoví kritici jsou fyzicky napadeni nebo i zabiti. A stejně jako hlasatelé toho, že islám je náboženství míru, tak ti, co vraždí kritiky Mohameda, se hlásí k ideologii islámu. Takže tady vidíme jasný rozpor. Jak může být nějaká ideologie zároveň náboženstvím míru a zároveň násilným politickým hnutím, které nepřipouští žádnou kritiku? To je poměrně dost složitá otázka pro naše uvažování, ale jakmile si projdeme ten Mohamedův život, tak zjistíme, že na ní existuje velice jasná a jednoznačná odpověď. Tak odkud vlastně Mohameda známe, pokud bychom se měli obeznámit s textem síry? Nejprve možná někoho napadne, jaký je rozdíl mezi súrou, což je verš z Koránu vlastně, a sírou. Jo, tak já to možná ještě vemu obecněji, protože nevím, jak jsou posluchači obeznámeni s texty o islámu a pokusím se být velmi stručný. Většina lidí si myslí, že islámská doktrína vychází z Koránu. To je samozřejmě částečně pravda, Korán je naprosto zásadní zdroj, ale není to celá pravda. Existují ještě dva další typy textů. Jeden z nich se jmenuje právě síra, jak jste řekl, což je, já vás nebudu zbytečně zatěžovat historickými daty, ale je to text sepsaný zhruba 200 let po Mohamedově životě a je dnes považován za takový oficiální životopis Mohameda, za autoritativní oficiální výklad jeho života. Takže to je takzvaná síra. A třetí zdroj jsou hadísy, což jsou sbírky toho, co Mohamed dělal, co říkal a jak se zachoval v různých situacích. A všechny tyto tři texty, čili Korán, síra a hadísy, tvoří naprosto nerozlučně zdroj islámské doktríny. No, vy jste se tedy ptal, jaký je rozdíl mezi súrou a sírou. Súra, to je vlastně jeden verš v Koránu, nebo ne verš, pardon, ale jedna kapitola v Koránu. Takových kapitol má Korán přes 100. Zatímco síra, jak už jsem řekl, je Mohamedův životopis. Ten rozdíl mezi nimi je,
že Korán jako kniha, to jsou údajně přímo Alláhova slova. To je to, co řekl Bůh islámu Alláh. Zatímco síra a hadísy, to jsou Mohamedovy činy. A teď, abychom v tom systému měli jasno, musíme si uvědomit jednu zásadní věc. Pokud bychom srovnali to množství textů, tak Korán, čili Alláhova slova, tvoří pouhých nějakých jenom pouhých 14% z těch závazných textů. Zatímco síra a hadísy tvoří 86%. A jak jsem říkal a připomínám, ty texty jsou stejně autoritativní. Takže z toho nám vyplývá první, poměrně překvapující závěr. A to sice, že většina islámské doktríny není o Alláhovi, ale o Mohamedovi. Takže to je vlastně ten zdroj, odkud Mohameda známe. A ten důvod, proč se Mohamedem zabývat, nebo proč je tak dominantní, můžeme vyvodit už z islámského vyznání víry. Tomu se říká v arabštině šahada. A pokud se někdo chce stát muslimem, tak musí veřejně říct, že není jiný bůh než Allah a Mohamed je jeho prorokem. To je velice důležité. Pokud chcete být muslimem, nestačí uznávat Alláha jako boha, ale je stejně důležité uznávat Mohameda jako proroka. A druhá důležitá informace, co musíme vědět o Mohamedovi, je, že pouze v tom Koránu se zhruba na 90 místech uvádí, že Mohameda je důležité ve všem poslouchat, nikdy mu neodporovat a napodobovat jeho chování, protože jeho chování je etickým vzorem pro všechny muslimy. Tak a když se vypravíme právě na začátek, protože teď jsme si utvořili obrázek o tom, jaké texty jsou vlastně těmi nejdůležitějšími a mnohé z nás překvapí právě, že Korán není tím nejdůležitějším textem, jak jsme si uvedli, tvoří 14% těch závazných textů, které musí každý muslim znát a on nemusí vlastně, protože a možná ještě než se vypravíme na začátek Mohamedova života, tak bych se vás ještě zeptal, do jaké míry musí muslim být obeznámen s těmito texty tak, aby byl opravdu správným praktikujícím muslimem? Musí znát všechny ty texty, anebo když zná jenom fragmentovitě některé útržky, tak už jenom to stačí, aby se stal tím správným muslimem, protože tady narážíme na tu skutečnost, že si může každý muslim vybírat v podstatě cokoliv, co se mu zrovna hodí v rámci různých silných sur, kapitol anebo veršů z nich, případně sír a nebo hadísů v rámci Mohamedova života. Něco převažuje, něco je silnější, něco je slabší, podle něčeho se chce řídit, ale vlastně takto si to můžeme i selektivně vyzobávat a vypichovat z ostatních vír a ideologií, ať se jedná o křesťanství, judaismus, hinduismus, a tak dále, čili vlastně tvoří víra opravdu ten základ v rámci muslima, kdy je muslim skutečně nucen znát co největší obsah těch textů, anebo stačí jenom něco, nebo si může něco vybrat, co chce, nebo jak to vlastně je? Takhle, já tady budu celou dobu mluvit z úhlu pohledu doktríny. Samozřejmě jedna věc je, jak to je ve skutečnosti, ale já se budu hlavně zaměřovat na to, co právě říká islám. Tehdy, když islám vznikal, tak se vlastně nepočítalo s tím, že by praktikující muslimové uměli vlastně číst. Protože když si představíme tu Arábii v 7. století, tak většina lidí samozřejmě neuměla číst. Takže proto vznikl institut imámů, kteří mají vlastně ten běžný lid, toho běžného muslima, seznamovat s tou doktrínou. No a tady už nám vlastně vzniká ten jev, že ti imámové si můžou častokrát vybírat, co říkají. A jak už jsem naznačil na začátku, jedna věc je, co říkají třeba ve veřejných kázáních v televizi, a druhá věc je, co říkají v nějakém intimnějším kruhu, například při kázání v mešitě. Takže to je jeden aspekt téhle otázky. Nicméně vy jste se ptal, jestli si muslim může vybírat to, co bude praktikovat. Na to je v Koránu jeden poměrně jasný verš, který říká, že islám nelze rozdělovat a že Allah potrestá ty, kteří se snaží islám rozdělovat. Takže muslim si nemůže říct, že nějaká část doktríny se mu nelíbí a tudíž ji nebude praktikovat. Ale právě Mohamedův příklad mu dává možnost v
určité chvíli podle situaci praktikovat jednu část, například praktikovat toleranci, když je islám v oslabení, a v jiné situaci, když je například islám silný a dominantní, tak může praktikovat třeba násilný džihád. Aha, to znamená, že my budeme probírat i ty typy, různé typy džihádu, ať se jedná kulturní džihád, ale zejména ofenzivní a defenzivní džihád. Defenzivní bude na začátku, to je ten obraný, a ofenzivní je útoční džihád, to vlastně budeme probírat v rámci toho Mohamedova života. Nicméně, nebudeme se tím tady zdržovat, pojďme na to. Na začátku Mohamedova života tu ale shledáváme pozoruhodně velkou absenci historických záznamů. Čím to je, nebo proč tomu tak je? Žádný kronikář věrně prostě nezachytil ty začátky Mohamedova života? Nebo došlo prostě ke ztrátě těchto historických záznamů materiálu? Tak my tedy, pokud bychom se na Mohamedův život chtěli podívat z hlediska historika, tak máme zoufale málo záznamů o jeho životě jako o celku. Ani z pozdních fází jeho života nemáme de facto žádné solidní záznamy. A dnes existuje poměrně silná škola historického myšlení, která přináší velmi zajímavé důkazy ukazující na to, že Mohamed jako historická osobnost možná nikdy nežil. Samozřejmě to jsou historické spekulace. Já mám trochu obavu, že my už se dnes tu skutečnou odpověď, jestli Mohamed jako historická osoba žil nebo nežil, možná nikdy nedozvíme, protože těch zdrojů je opravdu málo. Nicméně já tu budu vycházet z toho, co napsali o Mohamedovi jeho následovníci, právě autor síry a sběratelé hadísů. A tam máte pravdu, že z Mohamedova raného života, z jeho dětství a mládí máme velmi málo záznamů. Prostě nejspíš to je proto, že z hlediska Mohamedova života nebo z hlediska budoucího islámu se tam nedělo zas tak mnoho významných věcí. Co víme o tom Mohamedově dětství a mládí, řekněme a rané dospělosti, je to, že vlastně jeho otec zemřel ještě před Mohamedovým narozením, jeho matka zemřela, když byl velmi malý, a o Mohamedovu výchovu se staral nejdřív jeho strýc a pak jeho dědeček. Díky téhle situaci se Mohamed ale už jako mladý zapojil do obchodního života a jezdil na obchodní cesty například do Sýrie nebo obecně po těch okolních regionech, kde se právě setkal například s křesťanstvím a jinými monoteistickými náboženstvími, které nebyly tak zastoupené v tehdejší Arábii. Kromě toho taky víme, že Mohamed se pak i nakonec sám stal obchodníkem a nejspíš poměrně úspěšným, protože si jej všimla bohatá obchodnice Khadija, která byla starší než Mohamed a byla vdovou. A ona, když viděla ty Mohamedovy obchodní úspěchy, tak vlastně mu nabídla sňatek a stala se jeho ženou. Khadija je takové dost frekventované i arabské jméno. Přicházíme tady k prvnímu zjevení Koránu. Já se chci zeptat, zaznamenal jsem jakousi studii, vědeckou studii, spekulaci, která pravila, že Mohamed, stejně tak jako třeba vize, které prodělala Johanka z Arku, byly jednoduše vysvětlitelné přeludy způsobenými epileptickými záchvaty, které způsobovaly velmi živou obrazotvornost, přece jenom evokovaly takový ten pocit, že s nimi kdo si komunikoval, jakási živá bytost. Myslíte, že je to možné, že Mohamed prostě trpěl epilepsií a tyto jeho zjevení byly ve skutečnosti průvodními jevy jeho epilepsie? Tak vyloučit se to asi nedá. A jak jsem říkal, já jsem v tomhle takový trochu pesimista a obávám se, že tu skutečnost už se nejspíš nikdy nedozvíme kvůli nedostatku materiálu. Nicméně, i když si čteme síru, tak se dozvídáme od samotného Mohameda, že Mohamed měl vlastně své první zjevení ve svých 40 letech. To zjevení, nebo všechna ta budoucí zjevení probíhala tak, že za ním přišel archanděl Gabriel a předával mu přímá Alláhova slova, která Mohamed měl pouze recitovat, bez jakékoliv změny. A když se to stalo poprvé, tak Mohamed se obával právě toho, co říkáte, že
že se nějakým způsobem zbláznil, že ho posedli džinové a uvažoval o tom, že spáchá sebevraždu, jak z toho byl zoufalý. Ale byla to právě jeho první žena Khadija, která ho přesvědčila o tom, že není bláznem, utěšila ho a vlastně velice záhy přestoupila na tu novou víru, kterou Mohamed začal kázat. Takže se v podstatě stala první muslimkou. Tak a postupme k raným učením, která navazovala na židovské proroky. Začal už tehdy islám odsuzovat jiná existující náboženství, jak si formovat ty základy nadřazenectví islámské doktríny na úkor těch ostatních bez prvků, jak si bez prvků tolerance v rámci toho nového náboženství, které se zatím jenom formovalo a bylo v plenkách, doslova do písmene v rámci Mohameda. Já ještě tady možná bych uvedl jednu fázi džihádu, protože vy jste vlastně říkal, že to období toho nebo ty fáze Mohamedova džihádu se dají rozdělit na defenzivní a ofenzivní. To je samozřejmě pravda, ale dá se říct, že ještě takovou fází jedna je takzvaný kulturní, nebo můžeme říct třeba plíživý džihád. To znamená džihád převážně slovy. A jako jakýkoliv jiný džihad, i tenhle ten, má za cíl nastolit dominanci islámu. A teď, když se vrátím k té vaší konkrétní otázce, jestli islám už se snažil nějakým způsobem dominovat nad těmi ostatními vírami, tak nejdřív musíme pochopit, že z toho, co víme, tak ta Mekka, ve které Mohamed žil, to bylo město, kde se narodil a žil, tak byla poměrně multikulturním prostředím. Nebo současní historici odhadují, že tam mohlo existovat až 360 různých kultů, které se všechny společně uctívaly v té Kábě, v té centrální svatyni. Byli tam samozřejmě židé a křesťané, kteří častokrát do Arábie utíkali kvůli nějaké perzekuci, ale bylo tam i spoustu pohanských vyznání. A všechna toto vyznání se praktikovala vedle sebe. Takže když Mohamed přišel s novým náboženstvím, které navíc nějakým způsobem navazovalo na ty židovské proroky, tak z toho nikdo nebyl nějak zvlášť překvapený nebo pobouřený, protože jestli tam měli nějakých přes 300 různých kultů, tak nebyl důvod se nějak podivovat nad jedním novým. To, co bylo jiné v tom Mohamedově učení, bylo, že Mohamed zcela jednoznačně odsuzoval jakákoliv jiná náboženství a velice silně na ně útočil, byť tehdy pouze slovně. A Mohamed vlastně říkal, že všichni ti předci jeho spoluobčanů, kteří zemřeli a kteří předtím vlastně věřili ve špatnou víru, tak se smaží v pekle a stejně tak všichni jeho současníci, kteří nepřistoupí bezpodmínečně na islám, se budou smažit v pekle. Takže on už od začátku zcela jasně odsuzoval všechna ostatní náboženství, ale v této první fázi džihádu to bylo pouze na úrovni slov, ještě ne činů. Magistr Jan Zmeškal z Centra pro studium politického islámu je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku, trochu si odpočineme a potom se vrhneme právě do Mekky a do prvních konfliktů, které začínaly probíhat a jaksi probublávat mezi Mohamedem a Mekánci. Hezký večer. Písnička nám doznívá, takže jsme to zpátky. Zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači. Magistr Jan Zmeškal je naším dnešním hostem z Centra pro studium politického islámu a skončili jsme v Mece a netrvalo dlouho a nastaly první konflikty s Mekánci. Z jakého důvodu těm incidentům docházelo? Jaká byla jejich příčina a jak vlastně ty konflikty probíhaly? Nejprve asi byly verbálního charakteru, konfrontace právě s tím, že on říkal, že ti předci jiných náboženství, stoupenců jiných náboženství, těch kultur, které spolu žili tolerantně v Mece, tak se budou smažit v pekle. A potom asi tyto konflikty přerostly i do nějakých politických šarvátek a masovějších střetů, koho s kým vlastně, nebo jak docházelo k těmto incidentům, jak probíhaly? Tak v té mekanské fázi, když Mohamed žil ještě ve městě Mekka, tak ty konflikty do přímého násilí nebo do násilí ve větší míře ještě nepřerostly. Byly tam možná nějaké bitky, ale ještě se netasily meče. Takže zůstali spíš na té verbální a samozřejmě i nějaké politické úrovni.
Tam několikrát, jak jsem již říkal, Mekánci byli zvyklí na nová náboženství, ale nebyli zvyklí na to, že někdo právě netoleruje tu jejich toleranci. To kulturní prostředí tam bylo vůči náboženstvím poměrně tolerantní a Mohamed tohleto nebyl ochotný respektovat. Ti Mekánci byli převážně obchodníci a oni samozřejmě nechtěli náboženské konflikty ve svém městě, protože to obchodu příliš nepřispívá. Takže oni se několikrát s Mohamedem pokoušeli tu situaci urovnat a nabízeli mu nějaké světské výhody za to, když přestane tak agresivně kázat své nové náboženství. To Mohamed vždycky odmítnul, byť těch nabídek bylo několik. Ale proč o tom mluvím je, že se již v této první fázi, kdy ještě k tomu politickému násilí nedocházelo, odehrávala jedna poměrně zajímavá epizoda. A to sice někdo pak s Mohamedem mluvil a ptal se ho na to, když mu jeho kmen, Kurajšovci, nabízeli příměří. Oni mu ti Kurajšovci nabízeli, že získá tituly, že získá peníze, obecně mu nabízeli spoustu výhod. Mohamed to odmítnul a poté byl smutný nad tím, že jeho kmen nechce přistoupit k islámu, protože on jim vlastně nabízel, že když přestoupí k islámu, tak získají nadvládu nad Araby a posléze porazí všechny okolní národy. Takže můžeme zcela jasně vidět, že Mohamed už v této rané fázi, kdy ještě neměl dostatečnou politickou sílu, tak přesto už existovala ta budoucí politická agenda. Nicméně, jak jsem říkal, k tomu, že by nakonec Mohameda někdo třeba se pokusil zabít nebo ho nějak příliš zranil, nedošlo, protože jeho, jak jsem řekl, ten jeho strýc, který se o něj staral, byl poměrně významnou osobou v Mekce a přestože Mohamedovi názory nezdílel, tak nad ním držel ochranou ruku a ti ostatní Mekánci si nedovolili proti němu vystoupit. Tak a my se dostáváme k začátkům takzvaného kulturního džihádu. O typech džihádu jsme tu mimochodem měli s vámi z CSPI taky pořád u nás na Svobodném vysílači džihádu. Kromě džihádu mečem máme i spoustu dalších, vzdělávací džihád, populační džihád, ekonomický džihád a tak dále. A tady v tomto případě jde o kulturní džihád. Vlastně první džihád, který kdy vůbec z pozice islámu vypukl nebo vznikl. Co bylo vlastně jeho podstatou a jaký byl jeho průběh, jak by ho mohli popsat nebo charakterizovat? Tak tam vlastně tam bylo několik motivů. Samozřejmě tou primární Mohamedovou snahou bylo získat co nejvíc přívrženců pro islám. To se ale bohužel nedařilo. Já teďka trošičku přeskočím a předem prozradím, že za svých nějakých 12 let působení v Mekce působení jako prorok, tedy myslím, Mohamed získal jenom nějakých 150 přívrženců. Takže tenhle ten cíl nebyl úspěšný. Kromě toho se ale Mohamed snažil taky o druhou věc, což byla takový jakoby praktický ohled, a to sice, že jak bych to řekl, ta Mohamedova družina se snažila působit jakožto oběti nějaké perzekuce Kurajšovců, což jim nakonec přineslo ovoce, a to sice v tom, že obyvatelé Medíny o něco později v budoucnosti opravdu začali jako oběti vnímat a vzali je nakonec pod svou ochranu, protože věřili, že muslimové trpí tou perzekucí v té Mekce, v tom jejich původním městě. A to je opět něco, co můžeme vidět i v současnosti. To se promítá i v současnosti. Dnes, když je ta islámská komunita někde velmi slabá a v naprosté menšině, tak můžeme vidět, že skupiny jako například různé neziskové organizace navázané na muslimské bratrstvo investují obrovskou snahu do toho, aby vykreslili islám nejenom muslimy jako lidi, ale i islám jako oběť. A aby přiměli nevěřící, neboli káfiry, já budu používat slovo káfiry, protože to je přesnější, aby přiměli okolní káfiry myslet si, že islám je perzekuován, a tím pádem, aby islám získal nějaké výsadní postavení. No a z tohohle období pochází
také další důležitá metoda, vy už jste na ní narazil, a to sice takia. V tom období to muslimové opravdu neměli v Mekce kolikrát lehké a Allah jim tedy dovolil lhát, pokud nejsou ve výhodné situaci a pokud to pomůže islámu. Já tady nechci příliš citovat ze zdrojových textů, protože vím, že to asi pro posluchače není zas tak vděčné, když bych jim tu předčítal Korán, ale tady jenom abych ilustroval, že to nejsou žádné vymyšlené věci, že například koncept jako takia je zakotvený v Koránu, tak si dovolím odcitovat Súru 3, verš 28, kdy Allah říká, nechci věřící, neberou káfiry za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu od Aláha ničeho. Leda v případě, že byste se od nich obávali nějaké hrozby. Takže Aláh... A teď, když přijde muslim, který tohle zná a může si dovolit tohle nerespektovat? Pokud je opravdu ta situace taková, že se cítí v menšině oproti káfirům, tak nemusí dodržovat nějaké jiné věci. Například to zásadní přikázání, které se objevuje na mnoha místech v Koránu, je, že muslimové si nesmí brát káfiry za přátele. To najdeme v Koránu mnohokrát. Takže to je zcela jasná instrukce. Ale zároveň tam máme tu instrukci, že pokud ta situace není výhodná pro islám v té které komunitě, tak je možné se tvářit, že káfiři jsou přátelé. Takže já vím, že s tím možná bojujete, protože pro naši, jakoby pro evropskou myšlenkovou tradici je to takové zvláštní. Jak mohou být dvě protikladné věci zároveň pravdivé? Ne, ono je to vlastně pravda, člověk to tak chápe, protože pokud je muslimská komunita slabá, tak vystupují v roli přátel a pokud posílí z pravidla na 10%, tak najednou těmi přáteli být přestanou nebo se stanou přezíravými, arrogantními, povýšeneckými a tak dále. To celkem člověk jako chápe, mně spíš jde o to, zda muslim, který tohle zná, tak zda to respektuje a pokud respektuje, tak do jaké míry vlastně můžeme věřit jakýmkoliv přátelstvím s muslimem, protože muslim si může dovolit tohle nerespektovat, ale pokud to nerespektuje, tak zase imám nějaký mu může vytýkat, že není tím správným muslimem a my to v podstatě nelze rozpoznat, jestli to přátelství, které třeba s nějakým muslimem máme, tak jestli je opravdu vedené tím srdcem anebo opravdu vypočítavostí v rámci tohoto institutu nebo příkazu v Koránu. No dívejte, je to samozřejmě těžké. Ten důvod, proč studujeme doktrínu, je, že každý muslim je individuální člověk a jsou prostě mnoho z nás zná třeba muslimy ze své práce nebo z nějakého kroužku nebo já nevím odkud, kteří jsou prostě slušní lidé, jsou to třeba i naši dobří kamarádi a třeba nám i mnohokrát pomohli a prostě mají dobré srdce a víme, že to jsou dobří lidé a tvrdí o sobě, že jsou muslimové. Problém je v tom, že spousta těch muslimů, zvlášť těch, s kterými se potkáme v běžném životě, tuhle tu doktrínu kolikrát vůbec nezná. Takže nemusí jít nutně o klam. To, že s námi je nějaký muslim kamarád, nemusí nutně znamenat, že nás klame. Ono to prostě může znamenat, že nikdy nečetl Korán například. Takových muslimů je mnohem víc, než byste si tipnul. A nebo nechodí do mešity. A tudíž vlastně mu to ani žádný imám neřekne. Takže to, že muslim z naší práce je naším kamarádem, nemusí být nutně lest. Ale i tak je důležité znát tu doktrínu, protože když nějaký imám například vystupuje v televizi nebo nějaký přední islámský vůdce působí jako poradce ve vládě, tak to jsou lidé, kteří tu doktrínu vesměs dobře znají. A tam podle mě můžete mnohem víc počítat s tím, že jsou obeznámení s těmi pravidly. A to jsou právě situace, kdy je potřeba, abychom i my jako občané znali tuto doktrínu. Protože pokud nám například imám v televizi nebo v novinách něco tvrdí, tak se můžeme téměř jistě spolehnout na to, že on Korán četl. Aha.
Tady bych se chtěl jenom na chvilku ještě pozastavit a zeptat se vás, protože jsme si vysvětlili, co znamená džihad. Zkusme si vyjasnit, co znamená hidžra, protože mnozí sebemrskačsky rádi obvinují Západ, že způsobil a vyprovokoval islámský teror svými koloniálními hříchy dávnými, což je naprosto nekvalifikované, protože nařízení hidžry a džihádu pochází ze 7. století našeho letopočtu, kdy ještě žádné koloniální říše jednak neexistovaly a jednak dokonce hidžra a džihád je z období dokonce před křížovými výpravami samotnými. Tak to bych chtěl jenom patřičně zdůraznit, tuto jaksi poznámku pod čarou v rámci těch různých flagelanských masochistických zásad, kterými nás právě politici snaží se uvrhnout do pozice těch, kteří musí odčinit naše hříchy. Právě a že islám je obětí těchto našich zásad, které jsme praktikovali kdysi v minulosti. Co je to vlastně hidžra ještě? No, my k té hidžře tak samozřejmě pomalu směřujeme. Já myslím, že nemusíme zdlouhavě mluvit o tom, co se dělo v Mohamedově mekánském období, protože, jak jsem říkal, do velké míry to bylo 12 let těch verbálních konfliktů a velice pomalé snahy verbálně získat nové přívržence. A já teda udělám takovou malou předehru hidžře v těch posledních několika měsících Mohamedova působení ve městě Mekka se stalo to, že právě zemřel jeho strýc, který nad ním držel ochranou ruku, a zemřela i jeho první manželka Khadija, jak už jsem říkal. A to byly dvě osoby, ve kterých Mohamed nacházel velice silnou oporu a najednou se ocitl bez nich v poměrně krátké době. Takže Mohamed se snažil získat nové spojence. To vedlo k tomu, mimo jiné, že si vzal novou ženu, která se v budoucnosti stala jeho nejoblíbenější ženou z jeho několika žen. A to byla tehdy pouze 6letá Aisha, s kterou se tedy v 6 letech zasnoubil. Podle dohody však ten manželský sňatek s ní spečetil sexuálním stykem až v jejich 9 letech. Což, tak to si dal teda na čas, mimochodem. Taková trošku kacířská myšlenka mě napadla, ale pokračujte. Což tedy opět není žádná konspirační teorie, není to žádný historický dohad. Tenhle ten údaj se zcela jasně dočteme v oficiálním Mohamedově životopise. Není to něco, co by si někdo vymyslel. Takže to byl nejspíš takový sňatek z rozumu ze začátku, ale nakonec se teda Aisha stala tou jeho nejvýznamnější ženou, řekněme. No ale z toho politického úhlu pohledu, co se stalo je, že já už jsem to předeslal dříve, Mohamed hledal spojence mimo Meku. A shodou okolností něco přes 100 mil od města Mekka bylo město, nebo stále je, město Medína, které se tehdy jmenovalo Yatrib. A ti místní obyvatelé podlehli vlastně tomu dojmu, že Mohamed a jeho družina je opravdu nějakou utiskovanou menšinou v Mekce. A spousta z nich nejenom, že byla sympatická, nebo že nějakým způsobem sympatizovala s Mohamedem, spousta z nich se opravdu i stali muslimy. A oni vlastně každý rok jezdili na pouť do Mekky. A v roce 622, když takhle jeli na tu pouť do Mekky, tak se potají setkali s Mohamedem, aby mu přísahali věrnost. Já tady přímo ocituju z hadísu, kdy Mohamed chtěl uzavřít to spojenectví proti káfirům z Mekky a vyzval teda ty konvertity z Medíny. Vyzývám vás k tomu tomuhle vyjednávání byl i přítomen i jiný Mohamedův strýc a ten se zeptal těch nových konvertitů. Jste si vědomi podmínek, za kterých přísaháte věrnost tomuto muži, čili Mohamedovi? Oddáváte se mu, abyste vedli válku proti všem. Ti noví konvertité se zeptali, co bude naší odměnou, když dodržíme svůj slib? A Mohamed odpověděl ráj. Takže ještě na konci toho mekánského období Mohamed si nechal přísahat věrnost, ne pouze věrnost náboženství, ale věrnost ve vedení války proti všem káfirům a slíbil za to těm konvertitům z Medíny ráj. No, nicméně
O tomhle tom setkání, přestože bylo tajné, tak se nějakým způsobem dozvěděli ti káfiři z Mekky a to bylo něco, co se v tehdejší Arábii samozřejmě nerespektovalo, protože Mohamed uzavřel spojenectví proti svému původnímu kmenu. Takže ta situace jak pro Mohameda, tak pro jeho příznivce se stala v Mekce neudržitelnou a Mohamed nejdřív sám přikázal svým následovníkům, ať odcestují do Medíny, do bezpečí a později sám ve skrytu se do tohoto města také uchýlil. A to je právě to, čemu se říká hidžra. To jsme si představili křižovatku odchodu Mohameda a jeho stoupenců čerstvě tedy zrozeného islámu z Mekky do Medíny. A po předchozím kulturním džihádu se dostáváme k dalšímu defenzivnímu džihádu, čili džihád začíná vytvářet širokou škálu a paletu obranných prostředků, které využívá pro vlastní záchranu v tyto okamžiky. Islám vlastně v tyto okamžiky hraje úplně o všechno, proto tyto prostředky zahrnují i právě zákeřné podlé metody, zmíněný institut Al-Takia, mechanismus Al-Takia, čili nevěřícím nebo jinověrcům, modloslužebníkům se může lhát, pokud to má islám jak si ochránit a ve výsledku mu pomoci. Takže muslim se na vás bude třeba i usmívat vřele s vámi, souhlasit, kývat hlavou a nejenom proto, aby nemusel přiznat, že si myslí vlastně úplný pravý opak toho, co tvrdí a co říká. Jsou to prostě základy boje všemi prostředky, které se praktikují až dodnes v případě, kdy je islám takzvaně oslabený. Tady musíme vysoce zpozornit, čili abychom vykreslili ten defenzivní džihad, jaké prostředky defenzivy obrany zahrnoval po tedy odchodu Mohameda a jeho stoupenců z Mekky do Medíny. Tak my si musíme představit tu situaci, jaká tehdy byla. Mohamed vlastně přišel bez mnoha prostředků do Medíny, stejně tak tam byli i ti jeho následovníci, kteří většinou nebyli nějak zvlášť zámožní. A to první, co Mohamed potřeboval získat, byly prostředky. A samozřejmě, nebo já udělám možná ještě krok zpátky. Ten důvod, proč je hidžra tak důležitá, proč se o ní tady tak zdlouhavě bavíme, je, že znamenala zásadní přelom v Mohamedově životě a znamenala zásadní přelom v doktríně islámu. Do toho roku 622, do roku hidžry, to náboženství bylo sice silně netolerantní vůči ostatním náboženstvím, ale stále bylo netolerantní na té náboženské úrovni. Káfiři měli zhořet v pekle. Ale od roku 622, od hidžry, se islám stal politickou ideologií. Ta první věc, kterou Mohamed udělal po příchodu do Medíny, bylo, že sepsal novou medínskou ústavu, nové zákony. A mimochodem, já o tom nebudu mluvit zdlouhavě, ale podle té ústavy si oficiálně byli všichni ti obyvatelé rovni. V té době žili v Medíně, část obyvatel byli Židé, část byli samozřejmě arabští politeisté a část byli muslimové. Takže oficiálně si byli všichni rovni, ale byla tam jedna velice důležitá klauzule, a to sice, že pokud by panovaly nějaké spory, tak Alláh a Mohamed jsou ti, kdo rozhodnou, jak vlastně nějakou patovou situaci vyřešit. Takže už Mohamed se stal zákonodárcem a už v tom jeho prvním legislativním dokumentu byla vlastně zabudovaná nadřazenost islámu nad ostatními. No, takže abych se vrátil k té vaší původní otázce. Islám začal působit jako politické hnutí, Mohamed začal působit jako zákonodárce a válečník, a aby se islám stal silnou politickou entitou, tak samozřejmě potřeboval prostředky k vedení války. Potřeboval peníze, potřeboval zbraně, potřeboval samozřejmě koně, protože ty vzdálenosti v Arábii jsou veliké, takže bez jízdy to nejde. A za tímto účelem se začal praktikovat ekonomický džihad. V tehdejším kontextu to znamenalo přepadávání karavan. Mohamed vyslal 7 výprav proti mekánským karavanám a všechny byly neúspěšné. Až ta 8. výprava opravdu narazila na mekánskou karavanu, která přijížděla od někud ze severu. Samozřejmě zabavili veškeré zboží, zabili i nějaké lidi, vzali nějaké zajatce a ty zajatce pak prodali za výkupné. Takže tímto prvním útokem na karavanu začal ekonomický džihad. A ten útok je zajímavý i z jednoho dalšího důvodu, a to sice
v Arábii byl od kdo ví jak staré doby byl zvyk, že během takzvaných 4 posvátných měsíců nikdo s nikým nebojoval. I pokud v tu chvíli probíhala nějaká válka, tak ty válčící strany si dali na chvilku pauzu a během posvátných měsíců neválčili. Nicméně tento vlastně nájezd na karavanu se stal právě v jednom z těch posvátných měsíců a i samotní Mohamedovi příznivci z toho byli nervózní. Jak je možné, že Mohamed porušil vlastně toto od počátku věků dodržované přikázání? A v tu chvíli Allah seslal verš, že ano, Mohamed sice napadl karavanu během posvátných měsíců, ale Mekánci se snažili muslimy svádět od víry. A svádění od víry je mnohem horší. Takže v podstatě tím Allah řekl, že kdokoliv kritizuje nějakým způsobem islám nebo se snaží muslimy svádět od víry, na ně útočí a zcela legitimní reakce na takový útok, byť třeba pouze slovní, je i to násilí. Takže vy jste sice správně pojmenoval tuhle fázi jako defenzivní džihad a opravdu Allah udělil muslimům povolení vést džihad v obraně, používat násilí v obraně, ale musíme si uvědomit, co znamenal pro islám útok. Útok nemusel být jenom fyzické napadení, ale pouhá kritika Alláha nebo Mohameda znamenala útok, na který se dalo odpovědět násilím. Ano, rozumím. Tak abychom náležitě možná pochopili ten dobový kontext, tak bychom měli porovnat původní poměry v Medíně a medínskou ústavu. K jakým změnám došlo ve srovnání s těmi původními poměry, pokud bychom měli načrtnout nejprve ty původní poměry v Medíně, abychom si na nich demonstrovali ty následující změny? Tak já asi tady nepůjdu úplně do detailů, ale aspoň ve stručnosti nastíním, že v Medíně žilo několik kmenů. Některé z nich, konkrétně 3, byly židovské, další byly arabské. A ty kmeny mezi sebou neustále válčily a měly různé šarvátky. A nebylo to jenom, že by vlastně pohaní válčili proti židům, ale častokrát třeba 2 pohanské kmeny válčily proti sobě a na straně každého z nich stál jeden židovský kmen. A bojovali teda tím pádem i pohané proti pohanům a židé proti židům a ta situace se tam stávala nesnesitelnou, protože tam panovala krevní msta, když někdo zabil člověka z druhého klanu, tak ten druhý klan se pomstil dalším zabitím, na to první klan odpověděl dalším zabitím a tak dále, takže si dokážete představit, že tam ta situace byla špatná. A jeden z těch důvodů, proč tedy pozvali Mohameda do Medíny, nebylo pouze to, že ji vnímali jako perzekuovaného člověka, ale vnímali ji i jako člověka, který mezi ně může vnést právě mír, že doufali, že ty kmeny usmíří. No, to se ovšem nestalo. Místo toho se stalo to, že v Medíně vznikla úplně nový druh sporu, a to sice poměrně velice rychle se vyostřily spory mezi těmi, kteří se hlásili k islámu a kteří se nehlásili. Ano, ano, chápu. Magistr Jan Zmeškal z Centra pro studium politického islámu je hostem u nás na Svobodném vysílači. Povídáme si o Mohamedově životě a po písničce se vydáme dále, tentokrát k bitvě u Badru. Takže zůstaňte s námi, zdraví vás Vítek, přeju hezký večer. Magistr Jan Zmeškal z Centra pro studium politického islámu CSPI CSPI, tedy je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdravím vás opět po písničce od mikrofonu a zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem povídání vyprávění o Mohamedově životě. Dostáváme se totiž k počátkům džihadistické tradice, kdy se džihad mečem ukotvil v základním systému expanze rozpínavosti islámu a to jsou první nájezdy a bitva u Badru. Jak tyto nájezdy probíhaly a přenáší islám vlastně základní rysy vedení těchto bojů až do současnosti, nějaké prvky, které si přenesl až dodnes, když tedy začneme právě tou bitvou u Badru? Tak já nejdřív odpovím na tu vaši druhou otázku, a to sice, jestli si islám z tohoto období něco odnesl do dneška. A na to je ta odpověď samozřejmě ano, protože islám si vše z Mohamedova života odnesl až do dneška. Jenom musíme opravdu znát ten Mohamedův život, abychom to viděli. To, co si odnesl, je právě ekonomický džihad. To je zase jedna z těch věcí, kterouž to my jako Evropané častokrát nedokážeme pochopit. Protože my díky našemu kulturnímu pozadí máme představu, že vlastně posvátné nebo duchovní a finanční záležitosti
vůbec nepatří k sobě. Možná, že jsou až dokonce protikladné. Tenhle ten koncept ale v doktríně islámu vůbec neexistuje. Džihad je posvátný boj za nadvládu islámu a všechny prostředky, které k tomuto boji slouží, jsou dobré. A to se týká i finančních prostředků. Takže těch příkladů, které bychom mohli zmínit, je hodně, ale já vypíchnu jenom jeden takový, na který můžete i běžně narazit vy ve vašem běžném životě. Častokrát, když si kupujete, když byste šli například po Praze nebo po Brně, tak můžete vidět obchody, které mají certifikaci halal. To znamená, že nejčastěji se s tím setkáme na jídle, ale nemusí se to týkat nutně jídla. To znamená, že nějaká islámská autorita vydala tomu obchodu certifikát, že to, například bavme se o jídle, že to jídlo je připravované podle islámských standardů a podle přikázání. Za takovou certifikaci se ale platí, a platí se právě těm halal autoritám certifikačním. Ty pak zase ty peníze posílají ještě nějakým centrálním autoritám, například do Indie nebo na Blízký východ. Chtěl jsem říct do Indonésie nebo na Blízký východ. A ono se ukázalo v nedávných letech, že častokrát tyto ústřední certifikační autority sponzorují džihadisty z těchto peněz. A my bychom si mohli myslet, že to je vlastně nějaké znesvěcení nebo něco takového, ale je to naprosto v souladu s doktrínou džihádu. Pokud je možné využít peníze k vedení džihádu, tak není důvod to neudělat. Ačkoliv raná učení islámu navazovala na židovské proroky, tak dochází tady k tvrdému vymezení vůči židům a vyhnání prvního židovského kmene. No a na tom základě tady můžeme pozorovat úlohu teroru, což je další nástroj džihádu, který se stal neodmyslitelnou součástí islámu. A když jsme se u bitvy u Badru pozastavili nad tím, jaké prvky se islám přenesl až do současnosti, tak o úloze teroru pochybovat ani nejmenším nemusíme. Je to prostě prvek, který se islám dodnes přenesl jako standardní, byť radikální součást boje k zastrašení nepřítele. Já o tom teroru určitě promluvím, ale ještě bych se klidně u toho Badru pozastavil. Dobře, pozastavit se u Badru. Protože nevím, jestli posluchači přesně ví, o čem ta bitva byla, tak já tomu dám aspoň v krátkosti ten kontext. Mohamed pokračoval s přepadáváním karavan, těch mekánských. A to si samozřejmě Mekánci nemohli nechat líbit, protože obchod byl pro ně hlavní zdroj příjmu a když by přišli o všechny karavany, tak samozřejmě budou na mizině. Takže když věděli, že se ze severu blíží velká karavana, která vezla hodně bohatství, hodně zboží, tak vyslali tisícovou armádu na ochranu této karavany. Mohamed se samozřejmě se svou družinou, která od té doby značně narostla, chystal tu karavanu přepadnout a vyrazil jí vstříc. Ten měl sebou nějakých 300 příznivců. Tyto dvě armády se střetly právě u Badru a samozřejmě si dokážete představit, že když Mohamedovi následovníci viděli tu armádu, která byla vlastně třikrát větší než ten jejich počet, tak z toho byli celkem zoufalí a do boje se jim moc nechtělo. A Mohamed jim ovšem dal velice významný slib. Mohamed na začátku bitvy řekl: do ráje vstoupí každý, kdo bude dnes zabit, neboť bojoval s odvahou, postupoval vpřed a neustoupil. Kromě toho těm svým bojovníkům také slíbil, že pokud tu bitvu vyhrají, tak si budou moct nechat část kořisti. Takže se ocitáme ve chvíli, kdy ti džihadisté, ti bojovníci džihádu, měli před sebou vlastně jenom dvě dobré možnosti. Buď budou během bitvy zabiti a tím pádem vstoupí do ráje, což je samozřejmě ten ultimátní cíl, anebo přežijí a budou mít nárok na materiální odměnu v tomto světě. A to je model, který velice dobře u Badru zafungoval, protože nějakým způsobem se stalo to, nejspíš to bylo tím, že ti bojovníci džihádu byli tak silně namotivovaní, že přestože čelili trojnásobné přesile, tak přesto vlastně tu mekánskou armádu porazili a zahnali ji na útěk. Takže vidíme, že vlastně tato pobídka velice dobře fungovala a od té doby
jak za Mohamedova života, tak vlastně až do dnešních dnů pořád funguje, protože jakožto bojovník džihádu vlastně vždycky dopadnete dobře. Tak to je vlastně k té úloze terodu, kterou jsme si i představili v demonstraci na té bitvě u Badru. Možná, když se tu bavíme právě o bitvě u Badru, mohli bychom zmínit bitvu u Uhudu velmi stručně, čím se vyznačovala. Tak zase bitva u Uhudu proběhla o něco později a nepůjdu do velkých detailů. Co si myslím, že je důležité říct, je, že islám tam byl tehdy poražen. A stalo se to kvůli tomu, že Mohamed dal svým lučištníkům nějaký příkaz, aby drželi určitou pozici, a oni ten příkaz neuposlechli, a když viděli, že vlastně část nepřátelských sil se dává na útěk, tak se vydali za nimi a chtěli je okrást o nějaké ty jejich zásoby, o nějaký jejich materiál. Nicméně tím, že opustili svoji pozici, tak umožnili mekánské jízdě, aby pronikla na takticky významné postavení a nakonec celou Mohamedovu družinu porazila a Mohamed i se svými následovníky musel utéct. No, ten důležitý důsledek toho byl, že Allah pak zjevil verš, jeden z mnoha, které pak přicházely velice často, že Mohameda je nutno zcela nepodmínečně následovat a poslouchat. To si myslím, že je jakoby do budoucnosti takový nejdůležitější následek té bitvy u Uhudu. Další metoda, kterou začal islám využívat, byla zákopová bitva s použitím klamu k vyhrání války. Ovšem zákopová válka, to je takový fenomén, která byla standardním bojovým postupem během třeba první nebo druhé světové války. Čím se lišila vlastně tato zákopová bitva s využitím klamu na soupeře nebo protivníka od těch standardních zákopových válek, které si asi při tomto označení nebo tomto termínu vybavíme? Tak ta zákopová bitva, to můžeme určitým způsobem vnímat jako vyvrcholení toho obraného džihádu. A o co tam zase šlo? Ti obyvatelé Mekky po různých Mohamedových vítězstvích, ať už v drobných šarvátkách nebo i ve větších bitvách, tak věděli, že Mohamed vlastně nepřestane se svou politickou kampaní. I ti, kteří dřív věřili, že si nějakým způsobem mohou Mohameda koupit, tak v tuhle tu chvíli již pochopili, že to tak není, že prostě Mohamed a islám jsou politickou silou, která bude stále přítomná a nejspíš bude i nadále růst. Takže si řekli, že se s ním musí vypořádat dříve, než se jim úplně vymkne kontrole. Takže shromáždili poměrně velkou armádu, získali spojence z okolních klanů a získali i spojence z jednoho z těch židovských kmenů v Medíně. A došlo k tomu, že tedy ta mekánská armáda dotáhla k Medíně a Medínu obklíčila. A Mohamed se připravoval na defenzivní boj. Takže tu Medínu nechal kolem ní vykopat zákop, což samozřejmě dávalo těm obráncům značnou defenzivní výhodu. Pardon. Což dávalo těm obráncům značnou defenzivní výhodu. No možná vykreslil mi právě tu bitvu, jo, těmi zvuky třeba. A těm útočníkům se tedy do toho moc nechtělo, do toho útoku, protože očekávali, že budou velké ztráty. Kromě toho těm útočníkům ani moc nepřálo počasí, ale to není to, co tu bitvu nakonec pro Mohameda vyhrálo. To, co Mohamedovi zajistilo vítězství, byla lest. A teďka, jak k ní došlo? Mezi Mohamedovými žáky byl člověk, který se těšil velké důvěře jak u těch nepřátel venku, čili u Mekánců, tak u těch nepřátel vevnitř, čili u Židů. No a tenhle ten člověk šel nejdřív za Mekánci a řekl jim, že se je Židé chystají zradit, pak šel za Židy, řekl jim, že se zase Mekánci je chystají zradit a vlastně ty spojenecké síly, které se spojily proti Mohamedovi, si najednou přestali důvěřovat. Obě dvě ty strany tím pádem ztratili chuť k boji a Mekánci odtáhli, protože byli přesvědčeni o tom, že Židé v Medíně zradili. A Mohamed tímto vlastně udělal geniální vojenský tah, protože nemusel bez ztráty jediného života vyhrál bitvu, kterou by
pravděpodobně, nebo byla velká šance, že by ji mohl prohrát, kdyby k ní opravdu došlo. Ale on využil takové lsti, aby tu situaci obrátil ve svůj prospěch. A z tohoto období pochází velice slavný hadís, velice důvěryhodný, který cituje Mohameda, jak říká, válka je klam. Takže, jak jsem říkal, že všechny prostředky se dají použít v džihádu, tak klam je jedním z mnoha dalších prostředků, který se dá použít. Dokonce Alláh o sobě tvrdí v jednom koránském verši, že vlastně střádá úklady proti Mohamedovým nepřátelům. Takže i sám Alláh je mistrem klamu. A Mohamedovi tedy tahle ta lest velice, velice pomohla a tím pádem, protože Mohamed je závazný morální vzor, tak ji učinil legitimním i tak lest učinil vlastně přípustnou i pro budoucí generace muslimů. Tady vidíme úplně geniálně, proč je vlastně důležité studovat ten Mohamedův život. Tady vlastně nacházíme ty principy, kterými islám vlastně bojuje a snaží se nás vkormidlovat, manévrovat do určité pozice těch, kteří musí právě odčiňovat ty své hříchy a islám je oběť. My se musíme kát za své hříchy, že jsme jim ublížili a že jsou v menšině, proto je musíme privilegovat v rámci jejich postavení a ustupovat v rámci stále větších a větších a širších požadavků islámu. Prostě džihad nerespektuje žádná pravidla. Tento institut nebo toto pravidlo klamu je další zásadní kapitolou v islámu, jakým způsobem musíme ten islám poznat. Můžeme prohlásit tady, že se předchozí defenzivní, čili obranný džihad proměňuje v ofenzivní, tedy útoční džihad právě v této křižovatce nebo v rámci tohoto období po válce zákopové, respektive zákopové bitvě a hlavně tom klamu? Já myslím, že ta zákopová bitva se tak určitě dá vnímat. Ale ještě než přistoupíme k tomu útočnému, ofenzivnímu džihádu, tak bych chtěl se ještě vrátit k tomu jednomu velice důležitému prvku obraného džihádu. A to je právě ten teror a jsou to vraždy. My jsme to tak rychle přešli, ale ta metoda byla velice důležitá, protože přestože Mohamed v téhle chvíli ještě neexpandoval, nerozšiřoval své území, tak se stávalo to, že posílal vlastně své žáky, aby zavraždili kritiky. Když prostě někdo kritizoval Alláha nebo Mohameda, tak se mohlo stát, že nějaký z Mohamedových následovníků jej s posvěcením Mohameda zabil. A Mohamed tím samozřejmě si nemyslel, že dokáže zabít všechny své nepřátele jednoho po druhém. Ten účel nebyl, aby vyvraždil vlastně všechny obyvatele Medíny, co nejsou muslimové. A cílem tohoto teroru bylo něco úplně jiného, a to sice vystrašit jeho kritiky. Protože stačilo, aby zemřel jeden nějakou násilnou smrtí, a pak si všichni ostatní uvědomili, že jsou ve velkém nebezpečí a velice dobře si rozmysleli, jestli budou dále pokračovat v té své kritice. Já tady mám jednu velice zajímavou pasáž ze Sýry, která není příliš známá, ale mi přijde velice zajímavá, protože ukazuje, přesně ilustruje tu situaci, jaká byla v té době v Medíně, v té době defenzivního džihádu. A teď zase budu citovat. A Mohamed řekl, zabijte každého žida, který se dostane do vaší moci. To bylo vlastně poté, co byl rozhněvaný na židy kvůli té jejich zradě. A teď, když to slyšel Muhasija, to byl jeden z těch jeho žáků, vrhnul se na židovského kupce, který byl jeho obchodním partnerem a zabil ho. Muhasijův bratr nebyl muslimem a zeptal se ho. Chci říct, že kdyby ti Mohamed dal za úkol useknout mi hlavu, ty bys to udělal? A ta Muhasijova odpověď zněla ano. A nyní ten jeho bratr řekl, při Aláhovi, náboženství, které tě přijme udělat tohle, je úžasné. A v tu chvíli se rozhodl stát muslimem. Takže my vidíme, že vlastně ta síla, kterou to násilí a ta síla, ta moc, kterou se projevoval islám, to nebylo něco, co by lidi od islámu odrazovalo. Právě naopak, to byl prvek, který díky kterému islám začal růst mnohem rychleji, protože lidé se začali bát. Takže strach byl velmi jednoznačně hybatelem toho islámu, který začal expandovat, protože se lidé báli. To je zase další záležitost.
Posuneme se kousek dál v naší historické časové ose a zastavíme se u osudu posledního židovského kmene, což lze bez nadsázky označit za genocidu. O jakou událost se vlastně jednalo a proč ve světle předchozích bitev bychom právě tuto etapu měli označit za genocidu? Tak já už jsem tady nastínil, že vlastně jeden z těch židovských kmenů se spojil s Mekánci proti Mohamedovi a to se samozřejmě Mohamedovi naprosto nelíbilo. A my se dočítáme, že Mohamed měl zjevení archanděla Gabriela po té zákopové bitvě, kdy mu archanděl říká, Mohamede, ty jdeš odložit zbraně, ale já jdu k tomu poslednímu židovskému kmeni. Což vlastně znamenalo, že Mohamed neměl odložit zbraně, ale měl se vydat potrestat ten poslední židovský kmen. A já tady vlastně říkám, že to je poslední židovský kmen, ale na začátku jsem uvedl, že v Medině existovaly tři židovské kmeny. Takže si posluchači možná pokládají otázku, kam se poděly ty předchozí dva. Já aspoň ve stručnosti řeknu, že oba dva měli velmi podobný osud. Mohamed je nechal vyhostit, to znamená, že museli opustit Medínu a zabavili jim jejich majetek. A to se v případě obou stalo v případě nějaké křivdy, kterou se dopustili vůči Mohamedovi, která ovšem není známá. Údajně oba dva měli nějakým způsobem porušit smlouvu nebo nějakým způsobem zaútočit na Mohameda, ale my přesně nevíme jak, takže takový byl osud těch původních dvou židovských kmenů. Ty kmeny, když byl jakýkoliv z nich v ohrožení, tak si nikdy nepřišli, ty ostatní dva mu nikdy nepřišli na pomoc. No a teď už tady zbýval ten poslední, ten už ani nemohl doufat, že nějaká pomoc přijde, protože předchozí dva už v Medíně neexistovaly. No a co se tedy stalo? Mohamed vzal své muže a začal obléhat sídla toho posledního židovského kmene Banu Kurajza. A ti Židé velice rychle pochopili, že jsou obklíčeni a že nejspíš nemají šanci. A rozhodli se tedy, že se vzdají bez boje, ale jejich podmínkou bylo, že bude soudit muslim Said, kterému důvěřovali. A Mohamed s tím souhlasil a nechal tedy Saida, aby vyschnul ten verdikt, co s Židy udělat. Said řekl vlastně na základě své znalosti islámu, že Alláhovým rozsudkem je zabít všechny muže z toho kmene a ženy a děti měly propadnout do otroctví. Načež Mohamed toto opravdu potvrdil jako Alláhův rozsudek, takže Mohamed dal tomuto rozsudku požehnání. A jak tedy řekl, tak se i stalo. Mohamed se svou tehdy 12-letou ženou Aishou se posadili vlastně na náměstí v Medíně. Mohamed nechal své muže vykopat příkop. Ti židovští muži se pak seřazovali u toho příkopu a muslimové jim stínali hlavy. A údajně to trvalo celý den až do večera, protože těch mužů bylo zhruba 800, se uvádí. A Mohamed s Aishou tam celý den pozorovali, jak jsou židům utínány hlavy. Jak jsem pak řekl, to byl tedy osud mužů. A ten osud a žen byl takový, že byli prodáni do otroctví. Spousta žen bylo pak dále přeprodáno jako sexuální otrokyně, což bylo samozřejmě velmi výnosný způsob, jak se zbavit nebo jak prodat ženskou otrokyni. Já si nemůžu pomoct a musím to zmínit, protože svět byl před pár lety šokovaný, že Islámský stát praktikoval sexuální otroctví, prodával zajaté ženy jako sexuální otrokyně, ale nicméně a všichni ve světě si mysleli, jaké hrozné pokroucení islámu to je. Nicméně Islámský stát vydal velice propracovaný článek o tom, že i sám Mohamed využíval, prodával, kupoval sexuální otrokyně a to přesně to se v Síře dočteme. I zde to můžeme vidět. I Mohamedovi připadly některé z těch sexuálních otrokyň.
Já jsem si tady během toho, co jste hovořil, udělal takový drobný výpočet. Třeba vezměme 12 hodin, 12x60 v rámci jedné minuty, to znamená 720 minut a 720 děleno 800, což byl počet těch mužů, kteří byli stínaní, tak to je 0,9, takže téměř každou minutu byla sťata jedna hlava, kdybychom to tady počítali na 12 hodin. Takže to je docela, to je šílené, zase to se tam odehrávalo. A v rámci těch sexuálních otrokyně v rámci islámu, respektive islámského státu, k tomu se dostaneme po písničce, protože tady máme potom i další věci o islámském státu a vlastně o tom, jak si vlastně islám oprašuje a přenáší ty své metody do současnosti. Magistr Jan Zmeškal z Centra pro studium politického islámu je hostem u nás na Svobodném vysílači, povídáme si o Mohamedově životě a po písničce vejdeme do posledního bloku, posledního vstupu našeho pořadu. Hezký večer. Magistr Jan Zmeškal z Centra pro studium politického islámu nás provází dnešní večer na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem vyprávění o Mohamedově životě. Dostáváme se k dobytí oázy Chajbar v roce 628. A tady Mohamed, respektive muslimové, zavádějí statut dhimmi. A tohle je velmi důležité, protože si vzpomínáme na islámský stát, který ještě před několika lety uzavřel písemnou dohodu s křesťany v syrském městě Al-Qaryatayn. Dohodu, která zaručovala křesťanům žít, ale v takzvaném dhimmitudu, ve stavu podřadných občanů. Ten systém vymyslel samozřejmě prorok Mohamed a je praktikovaný dodnes. Co vlastně znamená status dhimmi? Co vlastně to dobité město nebo region musí akceptovat, protože ty podmínky jsou velmi potupné, například diskriminační a likvidační daň z hlavy, takzvaná džizia, daň z hlavy za to, že nejsme muslimy, ateisté nebo modloslužebníci, musí být buď konvertováni na islám, konvertovat na islám nebo zemřít. Ty podmínky jsou skutečně velmi brutální, takže co tento statut vlastně znamená, co obnáší? Tak já tomu zase dodám ten kontext Mohamedova života. My už jsme si řekli, že zhruba v tomto období začíná ofenzivní džihad a jeden právě řádu byla osada Chajbar, kde žili převážně Židé, živili se jakožto rolníci a Mohamed tuto jejich komunitu napadnul, ti Židé nebyli nějak zvlášť zvyklí bojovat, takže Mohamed si vydobil poměrně snadné vítězství. Takovou zajímavostí, kterou rád zmiňuji, je, že když Mohamed výjížděl do této bitvy na koni, tak vlastně volal Allahu Akbar, což se od té doby stalo velice populárním džihadistickým heslem. A vidíme opět, že to není žádná inovace 21. století, že to je něco, co Mohamed sám praktikoval ve století 7. Ale vrátím se zpátky k tématu. Mohamed tedy získal poměrně snadné vítězství a přemýšlel, jak s těmi porobenými Židy naloží. Ti Židé v Chajbaru jim samozřejmě neuniklo, jak dopadl poslední kmen medínských Židů a ta vyhlídka se jim samozřejmě nelíbila, že by jim byly setnuty hlavy, ale zároveň chápali, že jsou poraženi. Takže ti Židé samotní Mohamedovi nabídli takovou smlouvu, že Mohamed je nechá žít a oni mu za to budou odvádět polovinu svých příjmů. A Mohamed se nad tím zamyslel a vlastně z jeho úhlu pohledu to dávalo velký smysl, protože ti Židé v Chajbaru byli zkušení rolníci, mnohem zkušenější než jeho vlastní přívrženci, takže on pochopil, že když na tuto smlouvu přistoupí, na tu smlouvu, která se jmenovala Dima, od toho tedy Dimi, tak to pro něj bude znamenat velký ekonomický přínos. Tahle první smlouva měla poměrně hrubé rysy. Později ta smlouva Dimi byla propracována mnohem do větší hloubky. A tak, jak se pak tradičně uzavírala s porobenými káfiry, tak fungovala tím způsobem, že tedy káfiři, kteří si vykoupili svůj život, si mohli ponechat své náboženství v soukromí, nesměli ho praktikovat veřejně, nesměli ho šířit samozřejmě, nesměli se zvony svolávat k modlitbám. Ta jejich víra musela zůstat zcela soukromá. Kromě toho samozřejmě museli platit tu likvidační daň, 50% z příjmů, které se říkalo džizia, a která samozřejmě ve středověkých poměrech byla mnohem brutálnější než dnes. Dnes sice v některých státech občané platí 50% svých příjmů, ale zase za to mají nějaký sociální stát. Tady jediné, co se těm porobeným dhimmi dostávalo, bylo to, že si mohli uchovat svůj život, pokud vlastně se to Mohamedovi hodilo. No, kromě toho
museli nosit speciální oblečení, které nějakým způsobem odlišovalo, nesměli nosit a vlastnit zbraně, nesměli stavět vyšší budovy než muslimové. Těch přikázání bylo mnoho. Například pokud viděli, že muslim jde po jedné straně ulice, tak museli přejít na druhou stranu ulice. Většina z těch přikázání měla za cíl prostě ty dýmy co nejvíce potupit, aby ten život byl opravdu nesnesitelný jako dýmy. Samozřejmě bylo tam i velice důležité přikázání, že naprosto nebylo možné jakýmkoliv způsobem kritizovat Mohameda nebo Alláha. No. A ten systém fungoval velice chytře, zvláště když se na něj podíváme v horizontu několika set let. Protože když bylo podrobené nějaké nové území, velké, jako například Anatolie neboli dnešní Turecko, tak ze začátku bylo zcela křesťanské. A ti křesťané se stali dýmí. A to mělo dvojí efekt, který byl prospěšný pro politický islám. První byl ten, že ze začátku tím, že odváděli polovinu příjmu, tak to znamenalo pro islám velkou, velkou finanční výhodu. Ale časem ti lidé žili vlastně v tak nesnesitelných podmínkách, že je čím dál tím více lákala ta myšlenka konvertovat k islámu a stát se plnohodnotnými občany. A čím dál tím více lidí této možnosti využívalo. V průběhu stovek let to vedlo k tomu, že, jak jsem říkal, dříve křesťanská Anatolie je dnes zcela islámské Turecko a ti lidé vlastně nebyli konvertováni pod nějakou hrozbou akutního fyzického ublížení. Oni všichni konvertovali v průběhu těch stovek let vlastně v uvozovkách dobrovolně. Ano, ale oni konvertovali vlastně k tomu islámu ne, protože by přijali nějakým způsobem tu víru a principy islámu, ale spíše proto, aby si zvýšili svou životní úroveň a svůj standard. No to ano, ale vlastně to bylo jejich rozhodnutí, protože oni mohli zůstat dymí. Oni prostě mohli žít v tom poníženém postavení. Ale tím, že se sami rozhodli stát muslimy, tak samozřejmě tuhle tu ideologii předali i na své děti a ty to předali na své děti a oni se s tím vlastně, přestože ze začátku to udělali jako z donucení, ze zájmu žít nějaký normální život, tak časem se s tím ztotožnili. Ano, chápu, rozumím, jasně. Postoupíme dále, následně islám totiž triumfuje a dobývá Meku, se které musel Mohamed a jeho stoupenci před časem uprchnout do Medíny. Jak jsme zmínili, to musela být pro Mohameda asi opojná satisfakce, že když vlastně porazil na hlavu město, kterého ze svého středu jak se vyobcovalo. No samozřejmě, byl to velký triumf, který přišel pouhých zhruba 9 let po tom, co Mohamed byl vyhnán z Mekky. My si tu událost nesmíme představovat nějak krvavě. Ti Mekánci, musíme si uvědomit, že když Mohamed přitáhnul k Mekce, tak jeho družina už činila zhruba nějakých 10 tisíc lidí. Takže na poměry středověké Arábie to byla obrovská, do té doby nevídaná vojenská síla. Na tom si můžeme představit, jak Mohamed během těch 9 let džihádu zesílil. Já jsem říkal, že za 12 let náboženského kázání získal 100, nějakých 150 příznivců a teď po 9 letech džihádu má 10-tisícovou armádu a dalších nějakých 90 tisíc příznivců, kteří v té armádě nebyli a zůstali někde ve svých obydlích. Takže se z něj stala neuvěřitelná politická síla. No a když to obyvatelé Mekky viděli, tak velice dobře pochopili, že nemá cenu klást odpor, protože by neměli šanci vyhrát a Mohamedovi se dobrovolně vzdali. Mohamed ovšem svůj triumf samozřejmě chtěl završit. Většině obyvatelů Mekky prokázal shovívavost a samozřejmě jim nabídnul buď konverzi k islámu, anebo ty další alternativy, o kterých jsme se bavili, jako status dymí. Nicméně některé lidi přesto nechal zabít a byli to právě lidi, kteří jej kritizovali dříve. Takže vidíme, že islám nepřipouští kritiku. Přestože Mohamed se zmocnil Mekky vlastně bez násilí, tak stejně nechal zabít své bývalé kritiky. To byla jedna věc. A druhá věc byla ta, že já jsem na samém začátku zmínil, že v té centrální mekánské svatyni se uctívalo nějakých 360 náboženství. Mohamed nechal všechny ty modly, všechny ty idoly zničit a od té doby bylo samozřejmě možné v Kábě uctívat jenom islám a tak to je dodnes.
Dostáváme se k další etapě islámu, a to nájezdu na Tabuk, který doprovázel rozkaz k věčnému džihádu, a to i po Mohamedově smrti. Co bylo hlavní podstatou tohoto poselství využívat prvky džihádu i po Mohamedově smrti, což islám vlastně důsledně až dodnes dodržuje, jak jsme si v nesčetných situacích ozřejmili až doteď? Když si představíme tu situaci, tak Mohamed obsadil Meku, což bylo obchodní centrum jedno z nejvýznamnějších měst v tehdejší Arábii. Pak se proti němu sformovala ještě jedna koalice, kterou všem taky dokázal rozdrtit, a tím pádem zlomil veškerý odpor v Arábii. V tu chvíli všichni v Arábii pochopili, že Mohamed je vítěz, že mu patří celá Arábie, že všichni musí konvertovat k islámu nebo platit džiziu, a začali se k němu hrnout konvertité ze všech koutů Arábie. A spousta z jeho následovníků si myslela, že tím džihád končí, že bylo dosaženo toho vítězství, které jim Mohamed sliboval. Nicméně, Mohamed přikázal nájezd na Tabuk, což už bylo byzantské území, byla to nějaká osada na jihu byzantského území. To město získal opět pomocí lsti, takže velice chytře. A když ta bitva skončila, tak někteří z těch jeho následovníků se rozhodli, že prodají svou zbroj, prodají své koně, prodají své meče, protože už si mysleli, že je nebudou dále potřebovat. To ovšem nepřipadalo v úvahu. Přichází výzva k věčnému džihádu, kdy Mohamed říká v hadísu: z řad mého lidu nezmizí družina odhodlaná k boji, dokud se neobjeví, dokud vlastně nepřijde soudný den. Což znamená, když to přeložím, džihád musí pokračovat až do konce věků. Možná ještě lépe to vystihuje hadís od sběratele hadísu Muslima, který vlastně říká, já jej tady nemám před sebou, takže jej budu pouze parafrázovat, ale vlastně tady jsem ho našel, tady jsem ho nalistoval, takže ho můžu přímo přečíst. Mohamed říká: bylo mi přikázáno vést válku proti lidstvu, dokud všichni nepřijmou za své, že není Boha nežli Aláha, neuvěří, že jsem jeho prorokem, a nepřijmou všechna zjevení, která jsou skrze mě vyslovena. Takže tady Mohamed naprosto jasně říká, že cílem džihádu je, aby celý svět podlehnul islámu. A dokud se tohle nestane, tak džihád nemá skončit. Tak a dostáváme se na samotný konec Mohamedova života. Popišme si Mohamedovu smrt, která musela být asi grandiozní, velkolepou. Za jakých okolností vlastně Mohamed skonal a jak probíhal jeho pohřeb, pokud nějaké takové informace máme? Tak ona nakonec ta smrt tak grandiozní nebyla. Mohamed v jednom hadísu říká, že by si přál padnout v bitvě a pak být oživen a znovu padnout v bitvě a být oživen a znovu padnout v bitvě, protože zemřít smrtí džihadisty je to nejkrásnější. Tohle mu nakonec dopřáno nebylo. Mohamed zemřel nemocný v horečkách a v záchvatech nemoci. Je dost možné, že to byl následek otravy, protože poté, co Mohamed dobil Chajbar před několika měsíci, tak si nechal připravit jídlo od jedné z těch židovek, jejíhož manžela zabil v té bitvě. A to se ukázalo, že nebyl úplně chytrý nápad, protože ta židovka samozřejmě truchlila za svého manžela a chtěla se Mohamedovi pomstit, tak dala Mohamedovi do jídla jed a on si toho naštěstí pro něj všimnul poměrně rychle, takže to jídlo nedojedl, ale část toho jedu se mu přesto dostala do těla. A je možné, a od té doby jej vlastně trápilo zdraví, a je možné, že právě v tom roce 632 jej to dohnalo a nakonec ho to zabilo. Já myslím, že detaily jako Mohamedův pohřeb a tak dále se úplně nemusíme zabývat. Spíš bych rád zmínil to, co má důsledek pro nás jako káfiry. A to sice, že těsně před Mohamedovou smrtí byla zjevena kapitola 9 Koránu. A já vím, že spousta posluchačů nemá čas přečíst si celý Korán, ono to není úplně jednoduché čtení, ale apeluji na vás, pokud si můžete přečíst alespoň jednu kapitolu z Koránu, přečtěte si kapitolu 9. Zabere vám to pouhých pár minut
A ta kapitola 9 je vlastně sformování toho politického programu věčného džihádu. A vlastně předtím, než Mohamed umřel, tak vypověděl veškeré smlouvy, veškeré spojenecké smlouvy a smlouvy o neútočení, které měl uzavřené s káfiry, a dal jim 4 měsíce na to, aby konvertovali k islámu. A když se tak nestane, tak proti ním chtěl vést další džihád. A Allah tohle to podpořil právě v kapitole 9, kdy Allah říká, až uplynou posvátné měsíce, to jsou ty 4 měsíce, ta doba hájení, pak zabíjejte káfiry, kdekoliv je najdete. Zajímejte je, obléhejte je a chystejte proti ním všemožné nástrahy. Jestliže se však kajícně obrátí, čili konvertují na islám, budou dodržovat modlitbu a platit zakát, nechte je jít cestou jejich. Vždyť Allah je věru odpouštějící slitovný. A celý ten důvod, proč to říkám, je, že v Koránu platí jedno důležité pravidlo, a to sice to, že pozdější verše mají větší sílu než ty rané. A tady se takovou jako oklikou dostávám na ten samotný začátek. Že my jsme si na začátku řekli, že islám je matoucí. Máme v islámu verše, jako například z kapitoly 2, kdy Allah říká, nebudíš žádného donucování v náboženství. To je verš, který byl zjevený v Mekce, kdy islámská komunita byla velice slabá, bylo to pouhých pár jedinců. Na konci Mohamedova života máme výzvu k zabíjení káfirů, kdekoliv je nalezneme. A pro nás, jako káfiry, je důležité si uvědomit, že obě dvě jsou výzvy od Alláha, takže jsou pravdivé. A praktikující islámu mohou použít jak tu první, tak tu druhou. Obě dvě jsou pravdivé a záleží vlastně na té situaci, jaká bude praktikována. Takhle říkal jste, že ten druhý verš na sklonku Mohamedova života tak je silnější, respektive sura, verš z Koránu, to znamená, měli by se řídit primárně tedy podle toho závěrečného, podle toho posledního. Ano, v tom vlastně velkém horizontu ano, ale pokud to situace vyžaduje, je nutné, je v pořádku řídit se i podle toho prvního. Pokud jsou v oslabení, rozumím. Kdybychom měli tedy závěrem shrnout všechno to, co Mohamed zanechal všem budoucím generacím bezvěrců, tedy káfirů a muslimů, co to bylo? No tak to určitě záleží na to, koho se zeptáte. Pokud byste se zeptali muslima, tak vám možná řekne, že vlastně zanechal skvělé náboženství, které vede ke spáse. Pokud byste se zeptali některého z moderních obhájců islámu, kteří bohužel o této ideologii většinou nic moc neví, tak by vám řekli, že Mohamed za sebou zanechal velkou, skvělou civilizaci, která přinesla světu mnoho hodnot. Ale pokud se díváte na Mohamedův odkaz z hlediska káfira, z hlediska vlastně káfira, na kterého dopadají požadavky politického islámu, Tak vidíme pro káfiry převážně negativní věci. Je to určitým způsobem ta dualistická etika, že Mohamed svým životním příkladem rozdělil svět na dva nesmiřitelné tábory. Na jedné straně muslimy a na druhé straně káfiři. A muslimové mají určitý soubor pravidel pro muslimy a úplně jiný soubor pravidel chování vůči káfirům, které, jak jsem již říkal, je možné zabíjet, je možné ponižovat, je možné klamat. Což je něco, co je pro nás, pro Evropany také velmi nepochopitelné. My jsme zvyklí na to zlaté pravidlo, že chovej se k ostatním tak, jak chceš, aby se oni chovali k tobě. Zatímco islám má dva zcela oddělené soubory pravidel. Tím dalším dědictvím je vlastně islámské právo. Jak jsem řekl, Mohamed byl zákonodárce a vlastně ten politický obsah islámu, který on tam zanechal, je zcela dominantní složka. 51% všech islámských textů se zabývá právě politickým aspekty a politickými přikázání. A jedním z nich je islámské právo neboli šária. A v tomto právu nalezneme věci jako legitimaci otrokářství, podřízené postavení žen, naprostá negace jakéhokoliv sekularismu, to znamená oddělení státu a náboženství, anebo i třeba ten status dhimmi, o kterém jsme se bavili. A všechno tohle to islámské právo
bohužel je v zásadním rozporu s káfirskými hodnotami jako svoboda slova, rovnost pohlaví, tolerance odlišných názorů, svoboda vyznání, nebo například práva homosexuálů, protože svobodné společnosti samozřejmě se snaží víc vstříc té homosexuální minoritě, zatímco v islámském právu mají, podle islámského práva mají být homosexuálové zabíjení. No a tou poslední významnou složkou je džihad, což je opět koncept, který je pro nás těžko pochopitelný. Je to úplně nový koncept totální války, ve které se nevyhrává pouhým fyzickým násilím, ale ve které je možné ve prospěch islámu působit pomocí peněz, pomocí propagandy, pomocí úplatků, pomocí klamu, prostě pomocí jakýchkoliv dostupných prostředků, a který hlavně funguje dlouhodobě. To je něco, s čím máme velký problém, abychom pochopili. My se dnes například díváme na islám a připadá nám složité jej pochopit, protože nějaký islám je v Evropě, jiný je možná ve Spojených státech, jiný je v Libanonu, jiný je v Saudské Arábii, a přijde nám, že vlastně nemůžeme najít žádné obecné vzorce. Ale pokud si uvědomíme, že džihad kopíruje Mohamedův vzor a kopíruje jej ne v rámci měsíců nebo let, ale v rámci století, tak najednou ten obecný vzor můžeme začít vidět. Najednou můžeme začít vidět, že džihad se vždy projevuje pouze jako kulturní, ve chvíli, kdy je islám ve slabém postavení, poté se projevuje jako defenzivní, ve chvíli, kdy islám získá určitou půdu, a nakonec se projevuje jako ofenzivní, ve chvíli, kdy se z islámu stane silná politická entita. A takhle se to dělo v historii už posledních 1400 let. A tím, že se právě podíváme na Mohamedův život, tak získáme určitou schopnost, řekněme, předpovídat budoucnost, protože ten vzorec Mohamedova života zůstává nezměněn. Jak bychom měli s těmito všemi informacemi naložit? Protože já jsem na začátku uvedl, že nám tyto informace slouží k tomu, jak rozpoznat a umět se bránit v rámci rozpínavosti islámu, znát základy toho, jak islám funguje, být ostražití, být pozorní, umět snadno identifikovat vzrůstající a neoprávněné požadavky islámu, kterými si nárokují ústupky majoritní, většinové, původní nebo řekněme domácí společnosti, domovské společnosti. Jak jinak bychom měli s těmito informacemi naložit, nebo jak je využít v náš prospěch k naší obraně? No, my je musíme v první řadě znát. Já tedy samozřejmě předpokládám, doufám, že posluchači Svobodného vysílače si alespoň něco z tohoto rozhovoru odnesli, takže můžu předpokládat, že už ty informace znají, ale je potřeba i tyto informace šířit, aby naše společnost, naše káfirská společnost byla opravdu těmito informacemi prosycená. Protože je to pro nás celá zásadní téma, které v budoucnosti Evropy bude stále důležitější. Takže je potřeba, abychom tyto informace šířili mezi svými známými, mezi svými kolegy, mezi svými rodinnými příslušníky, mezi kamarády, ale abychom také tuto osvětu šířili mezi našimi volenými zástupci. To se týká poslanců, senátorů, starostů měst, primátorů, starostů v městských částech a tak dále a tak dále. Protože my všichni, ať už jsme politici nebo běžní občané demokratického státu, tak vlastně děláme politická rozhodnutí. Ať už přímo jako politici, anebo jakožto občani, když chodíme k volbám, když chodíme třeba na demonstrace, podepisujeme petice, využíváme různých demokratických prostředků. Všichni se podílíme na rozhodnutích v naší společnosti. A aby ta rozhodnutí byla dobrá a vlastně zajistila nám svobodnou budoucnost, tak je potřeba, abychom byli informováni. Pokud jsme informováni, tak můžeme pochopit, že v tom našem kulturním okruhu, v tom civilizačním okruhu, je ten islám často, je pardon, je ten džihad teprve v první fázi většinou. I když já mám obavu, že v některých evropských zemích už přechází do fáze druhé. Ale pokud jsme si vědomi této posloupnosti, pokud chápeme, co se dělo několikrát v historii, a pokud
tak budeme i chápat, co nás vlastně může čekat v naší budoucnosti a pomocí této informovanosti a následných správných rozhodnutí můžeme zajistit to, že ten džihád se snad nikdy do té třetí a ideálně i do té druhé fáze v tom našem civilizačním okruhu nedostane. Takže to nám může vytvářet jakousi hráz povědomí o tom, jakým způsobem můžeme i anticipovat nebo predikovat, předvídat vývoj toho islámu, protože ono v podstatě ten proces se pořád kopíruje, pořád dokola a není žádnou výjimkou a není žádným pravidlem, že by to mělo být jinak právě v našem případě, určitě. Protože pořád je to ten stejný scénář. A vemte si, to jenom, pardon, no. Vemte si, že vlastně Mohamed v té první fázi džihádu byl velice slabý, neměl velkou politickou sílu. To, co mu až pak velmi pomohlo, bylo, když obyvatelé Medíny, kteří ještě neměli ten vzor, nemohli se poučit z historie, teprve když mu poskytli vlastně útočiště a ochranu a dovolili, aby se rozvinul v silnou politickou sílu. Přesně tak, to znamená k posílení a právě to vysílá určité signály i do současného stavu, kdy pokud dojde k posílení islámu, tak ten mírumilovný, úslužný islám se stane arrogantním a nadřazeneckým, jaksi. Závěrem ještě našeho pořadu chceme pozvat posluchače svobodného vysílače na vaše přednášky, respektive na vaši přednášku konkrétní, kterou mám teď na mysli. Přednášku Centra pro studium politického islámu, která se bude konat v Praze, jednak to je vtipné, protože my máme sraz posluchačů a moderátorů svobodného vysílače na moravsko-slovenských hranicích na Slovácku. Detaily najdete na našich stránkách svobodný-vysílač.cz. Ale to zmiňuju jenom proto, že ten sraz se koná 22. června a 24. června, tedy dva dny potom, proběhne vaše přednáška. Prozraďte nám, Honzo, kde se bude konat, od kolika hodin, prostě všechno podstatné, to, co potřebujeme vědět, pokud se rozhodneme tu přednášku navštívit. Tak všechny ty informace, co řeknu, můžete najít i na Facebooku. Pokud si do Facebooku zadáte Centrum pro studium politického islámu, tak narazíte na naše stránky. Tam vás samozřejmě velmi zvu. Můžete je sledovat, můžete dát like, můžete sdílet naše příspěvky, ale tím trochu odbočuju. Co se týče naší přednášky, tak ta bude 24. června v 19 hodin na adrese Novotného lávka 5 v Praze. Tématem přednášky je politický islám jako hrozba pro svobodnou společnost a bude to vlastně taková úvodní přednáška. Takže pokud jste poslouchali dnešní pořad, tak nejspíš spoustu z těch informací uslyšíte znovu, ale i tak si myslím, že se hodí přijít, protože zase se budu dívat na to téma politického islámu z trochu jiného úhlu, ale hlavně pokud máte nějaké přátelé, kamarády, kolegy, kteří by se o tom chtěli dozvědět víc, kterým přijde zvláštní, že o islámu se šíří tolik protichůdných informacích, nebo kteří obecně jsou málo informovaní, můžete je tam vzít, můžete je tam pozvat a poslechnout si nás. Tak to bylo stručně k vaší pozvánce, která se bude konat 24. června od 19 hodin, ale ještě poslední informace, CSPI, Centrum pro studium politického islámu, spustil projekt na financování, teď mě vytanulo na mysli, ne džihádu, financování džihádu, ale financování pro další knihy byla Warnera o islámu na serveru Startovač. Prozraďte nám, Honzo, o tom něco víc, o jakou knihu se jedná, jak vám lidé mohou pomoci. Takže ta kniha se jmenuje Politický islám v kostce, úroveň 2. Je to vlastně kniha, která navazuje na samostudijní kurz o islámu, ten již dnes je dostupný v českých knihkupectvích. A je to tedy úroveň 2, což znamená už pokročilejší informace o islámu. Pokud vám už vše, co jsem řekl dnes, připadá jako základní informace a chtěli byste se o politickém islámu dozvědět víc, tak právě tato kniha by pro vás mohla být velice zajímavá, kdybyste chtěli jít víc do hloubky. My jakožto Centrum pro studium politického islámu jsme nezisková organizace v tom původním slova smyslu. To znamená, že naši členové nepobírají žádné platy, to znamená, že nemáme žádné administrativní výdaje. Všechnu naši činnost děláme dobrovolně ve volném čase a veškerý zisk, co získáme, ať už třeba z přednášek nebo z prodeje knih, znovu investujeme do dalšího vzdělávání evropské společnosti. Takže pokud byste nás chtěli v této aktivitě podpořit,
tak můžete právě zafinancovat náš projekt na serveru www.startovac.cz. A tam, když si zadáte do vyhledávání politický islám, tak najdete projekt naší knihy. Můžete ji podpořit 100 korunou, můžete ji podpořit 500 korunou, anebo kolik chcete. Ta kampaň je zatím velice úspěšná, mnohem úspěšnější, než jsme původně očekávali, ale pokud nám přispějete, tak samozřejmě budeme jedině rádi a čím dříve dokončíme tuto kampaň, tím dříve se budeme moct vrhnout na překlad a tisk dalších knih. Takže veškerá finanční pomoc je zcela vítaná a vy můžete mít jistotu, že veškerý ten finanční výdělek půjde čistě do toho překladu a tisku knihy. Zkusili jste třeba, mě napadlo požádat islámskou nadaci v Brně, že by vám něco přispěli třeba, že by se Muníb Hasan al-Arabí praštil přes kapsu. Tak to jsme neskoušeli, nicméně existuje taková, Bill Wollner mi říkal takovou zajímavou historku, a to sice, že jeho knihy si objednávají v Libanonu nějaké islámské školy, protože Bill Warner tak přesně vystihuje vlastně to, co v těch islámských textech najdeme, že to klidně mohou používat i v Libanonu. Tak to je skvělé, tak až bude pořádaná nějaká vzdělávací akce tady v České republice v rámci dětí muslimů, tak třeba si budou pouštět náš pořad ohledně Muhammedova života. Každopádně s Janem Zmeškalem, s magistrem Janem Zmeškalem z Centra pro studium politického islámu jsme si povídali o Muhammedově životě, který představuje základní zdroj politického islámu, kterým se islám po malých krůčcích, takových schůdcích drobných, ale stále vyšších schůdcích, nárokuje ústupky na našem okruhu civilizace, abychom dokázali tyto kroky islámu umísťování muslimů do samospráv, komunálu až do parlamentu identifikovat, rozpoznat a včas proti tomu vystupovat a eliminovat je. A hlavně, abychom se nenechali opíjet rohlíkem falešného humanismu, co by omluvu pro skrytou expanzi islámu, nesmíme skákat na led západním flagelantům, sebemrskačům, kteří v dojmu jakýchsi kolonizačních hříchů v minulosti chtějí ukotvit legální migraci do Evropy. Tak ještě jednou tady hovořil magistr Jan Zmeškal z Centra pro studium politického islámu. Honzo, děkuju a budu se těšit někdy příště u dalšího tématu. Já vám velice děkuji za pozvání, Vítku, a taky se těším. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout na stránce svobodný-vysílač.cz v našem rozhlasovém archivu, a nebo můžete zavídat i na náš YouTube kanál a tady můžete také si poslechnout tento i ostatní pořady, samozřejmě umístěné patřičně v dotčených sekcích. To znamená, že tento pořad třeba pod sekcí Tapin Radio. Takže to by bylo všechno. Já vám ještě jednou děkuji, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný, ničím nerušený poslech dalších pořadů. Doufejme, že jste si vzali mnoho ponaučení z našeho vyprávění, a pokud třeba chcete a byli bychom rádi, tak to můžete sdílet na sociálních sítích anebo rozposlat právě e-maily vašim přátelům, kamarádům, známým, proto abychom opravdu dokázali identifikovat a rozpoznat ty záměry islámu, které se snaží jaksi prorazit v České republice, abychom jim prostě nedali šanci navzdory všemu, co se kolem nás děje. Tak všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju hezký večer a příště naslyšenou.